Řidiče čeká další možné zdržení na cestách. Tentokrát na dálnici D35 nedaleko Mohelnice. Už od soboty 4. června začíná totiž rekonstrukce mostu přes řeku Třebůvku na 238. kilometru. Ředitelství silnic a dálnic do jeho opravy investuje více než 54 milionů korun. Mostní části budou zcela zdemolovány a proběhne stavba nových, včetně sanace spodní části stavby a vyhotovení úložných prahů. Práce budou probíhat až do léta příštího roku. Letos se dělníci soustředí na polovinu dálnice, směřující z Olomouce do Mohelnice. Další rok dokončí protisměr. Řidiči celou dobu místem projedou, dlužením po neopravované části.